My už jsme si v úvodu našeho vyprávění o filmové režii trochu představili určité typy projektů, kde se můžeme setkat s profesí režiséra. Ale pojďme se ještě trochu více zamyslet nad tím, které konkrétní projekty se mohou týkat opravdu toho filmového režiséra nebo režiséra videofilmu. To je úplně jedno, jak to, jak to pojmenujeme. Na začátku už jsme mluvili o tom, že režisér má v podstatě dvě důležité vlastnosti. Ta nejdůležitější, která se téměř nedá, naučit, a to je, že by to měl být naprosto osobitý jedinečný umělec, že by měl mít talent k tomu vnímat svět kolem sebe specifickým pohledem, uměleckým pohledem, všímat si věcí, které dělají život krásnější, nebo naopak na druhé straně zase být citlivý vůči určitým problémům, v případě třeba dokumentárního filmaře a podobně. A na druhé straně by potom měl mít v sobě toho generála, toho vojáka, který je schopen věci dobře organizovat, být vůčím elementem, který vede celý ten tým spolupracovníků k tomu, k tomu, doufejme, tedy dobrému konci, který má být ten dobrý film. Jsou určité projekty, kdy je potřeba mít obojí. Pak jsou projekty, kdy je potřeba být i spíš dobrým organizátorem, a projekty, kdy je potřeba zase být jaksi pokud možno co nejlepším umělcem. Takovým projektem, kde je potřeba obojí, ale především je potřeba být opravdu tvůrčí osobností, tak to je samozřejmě film hraný, tedy film, který vzniká podle scénáře, scénáristy, takzvaná, je to umělecká fikce, prostě nově postavený filmový příběh, který vychází z nějaké buď původní literatury nebo z původního scénáře a vytváří vlastně svébytný filmový čas a prostor, vytváří nový svět, který se blíží třeba více či méně nějaké realitě, ale může být plný fantazie, fantasy filmy, sci-fi filmy, může být ponorem do nějaké hluboké historie, může být pohledem komediálním, dramatickým a bůh, jakým o tom všem si povíme v poslední části našeho společného setkání, jak se vlastně postupuje při tvorbě hraného filmu. Pak to může být tedy e, ta... No-fiction, tedy, a to je, to jsou filmy dokumentární, které nějakým způsobem zachycují skutečnou realitu, kterou vidíme kolem sebe. V dnešní době často se tyto žánry dost prolínají a je někdy těžké určit, jestli se jedná o film dokumentární nebo hraný. Dnes jsou velmi oblíbené takové ty projekty, které kombinují oba dva, oba dva přístupy. No. Tak to jsou ty umělecké žánry, o těch si řekneme něco v našem následujícím posledním setkání. Ale pak jsou tady ještě žánry, kde už není potřeba být až tak bytostným umělcem, ale je potřeba být především dobrým řemeslníkem, ovládat řemeslo filmového režiséra a být dobrým organizátorem. A to jsou filmy, které jsou často nazývány třeba. Filmy komerčními, nebo film, filmy spotřební, nebo e, různé projekty třeba naučného charakteru. E, s těmi vy se konkrétně budete setkávat asi nejvíce ve své práci, třeba manažerů ve firmách. Klasickým takovým projektem může být film, který je určen třeba pro nějaké firemní setkání, který prezentuje nějaké výrobky, nebo je to pouhý záznam z nějakého firemního setkání z nějakého meetingu, briefingu, nebo jak se všechny tyhle ty věci nazývají. Nebo to může být úplně malý filmeček, určený třeba pro nějakou videostránku, pro Facebook. Celá specifickým žánrem jsou takzvané reklamy nebo krátké komerční projekty. Takovéto věci vznikají často v týmu profesionálů, kteří se věnují opravdu Tomuto žánru a těmto projektům, protože chtějí často velké znalosti v oblasti třeba grafiky. Triků, specifických počítačových efektů, protože dnes už s čistou příběhovou reklamou, jak jsme tomu byli svědky třeba v 90. letech, se už nesetkáte. Dnes je potřeba každé reklamě dodat obrovské množství postprodukčních efektů, je potřeba výrazného takzvaného gradingu, barvení a tak dále. A to jsou všechno témata, která jsou už blízká potom lidem, kteří se tím opravdu zabývají, zabývají celý život. Chtěl bych říci, že ať už je to film reklamní, ať už je to film nějaký jednoduchý, komerční pracovní snímek. Dokonce bych tady klidně promluvil o, o rodinných žánrech. To jsou reportáže z dovolených, to jsou mm, filmy, které jsou určené jako třeba svatební dar pro kamaráda, e, kdy mu se stříhám nějaké staré fotografie a doplním to nějakými vtipnými titulkami. Ať už jsou to drobné úkoly typu se mi z toho pár minut tady z toho otevření muzea nebo, nebo potřeboval bych na internet nějakou prezentaci tohoto hotelu, udělejte mi nějaký film. Až k těm filmům náročnějším, uměleckým, velkým, filmovým a nebo dokumentárním a nebo hraným. Vždycky ten základní přístup je e, stejný v tom smyslu, že musí být nějaká příprava, musí být nějaký scénář, který může být třeba jenom bodový nebo uhraného filmu, je to velká kniha e, takzvaného technického scénáře. E, nějaká příprava, e, která znamená tu problematiku si nějak zhodnotit, domluvit se s tím zadavatelem, co je potřeba, co je pro něj důležité v případě těch komerčních snímků, to všechno si nějakým způsobem sepsat a také si ujasnit stopáž, to znamená, jestli točím věc, která má mít mi půl minuty, pět minut nebo padesát minut. To všechno musím udělat v každém případě. Potom následuje to samotné natáčení, následná tedy ta postprodukce, a potom případně i jsem účasten nějaké té prezentace a hlídám to jako režisér, prostě od prvního až do posledního okamžiku tohoto filmu. Všechno je to vlastně stejné, jenom ta hloubka a péče v určitých fázích je u každého tohoto projektu jiná podle potřeby toho či onoho videa nebo filmu. Úplně na závěr této sekvence našeho setkání bych rád řekl jedno. Na začátku každého filmu, filmečku, velkého filmu, malého, středního, dokumentárního, hraného, komerčního, pracovního, já nevím jakého, je nějaká myšlenka, nějaké sdělení, které může být drobné, velké, rozsáhlé, ale to je úplně jedno. Je tam nějaké sdělení, které chci filmovými prostředky, proto jsem se rozhodl, že budu natáčet film, sdělit divákovi. A důležité je, aby po všem tom natáčení, záběrování, střihání, zvučení, barvení a já nevím, co všechno s tím filmem dneska dělám, byl film, který sdělí to, co jsem na začátku si dal jako úkol, abych sdělil. Ta myšlenka musí být převedená do toho filmového obrazu, zvuku, do toho filmu a musím ji sdělit tomu divákovi. Proto se musím toho diváka zeptat, jak si tomu rozuměl, co si nepochopil a divák mě řekne, tak a tak jsem tomu rozuměl, tak a tak jsem to vnímal, tak a tak jsem to pochopil. Pokud tady nastane souhra, tak jsem udělal dobrou práci.